je pri veľmi rád. Je to číslo z mojej strany už všetko, aby ale väčšina českých pacientí mohla nájsť své domácie na služby aj v zahraničí. Musela by vyhodnúť kapacitu. Ano, a sa začátkem druhého poločasu dochází ke změně v týmu hostí. Hřiště opouští nebo opustil hráč číslo 11, Aleš Vůlka, a na jeho místo přišel Arnold Barcic s číslem 14. Thank you.
Ale
Oye, chamei, chamei. Vamos, vamos.
Je tam všechno, nemám si hlavní celou. Tam ho vysídám, ale... A to mám vysídám. Ty hlavně, když to je. Já bych si to je. Já bych si to Thank you.
Natáhni si prostor. Dada. Ráno tak bylo.17.30 Lipčany, pohár Rejtmana, příští sobotu venku Velké Božičí, další neděli o týden později tedy venku Výniště a za 3 týdny od dneška doma Kunčice. Vizingera.
Žlutá karta, Jan Havlíček, číslo 3.
Dai, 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 dai
Teďka pojď, osobní souboje vyhrávej, teď to láme, pojď! Tady je o to, že oni chtěli stavit to díše na jednu tribunu. Oni postavili jednu tribunu. Za rok by jí měli, mohli by to nechat být a mohli by zase. My si to nedodali,84. minuta, střídají domácí
zjišťuje použití hráč, ktorý hrá s číslem 4, což je Adam Horák, děkujeme. Přichází Tomáš Hrdlík s číslem 5. Co jste střídali, ačkoliv nevíme, kdo dle koho, snad se dorozvíme. Takže na hřiště přišel hráč číslem 13, Michal Šubert, a odešel hráč číslem 12, Jakub Černík. Další žlutá karta a jejím adresátem je Matěj Petráček, číslo 17. Thank you.
Teraz, mulowe!
Thank you.